Jináčí diskotéka, ty světla, hej! Creating the sparks that someday light the fire of a new style. Čo moc horory v tom okně? Proč sem jezdíš, vole? Ty idioté! Debilní, vole. Můžeš. Fight, vole, dej mu, vole. Dej mu. Hlavně, že žere, že? Hlavně, že žere. Byl výjezd. Ale on jde furt v tom levým trochu. Bože, co děláš? Kudy jedeš, vole?
Jeď, vole. Víš, tak co je? Jo. Tak už tam jeď, vole. Čo, tak ty seš mrka blbá, vole. To asi ne, kámo, vole. Tak co děláš, no?